Klikni na webovou stránku a vyzkoušej si nejnapínavější hry. Příští pořad na Minimaxu Máša a medvěd. Vysíláme upoutávku. Květnová nadílka filmů na Minimaxu. Požárník sám, pozor mimozemšťané. Cesta na měsíc 3D, Petrn a Fiškus, My Little Pony Equestria Girls, Legenda o věčné svobodě. Filmy v květnu každé ráno v 8 a odpoledne ve 4, od pátku do neděle, pak i večer v 8, na programu Minimaxu. Když objevíš jejich svět a seznámíš se s nimi, zůstanete navždy přáteli. Barbie Dreamtopia. Každý den ve dvou dílech na programu Minimaxu. Vysílali jsme upoutávku. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu. Česká televize uvádí animovaný seriál Máša a medvěd. Vyrobila Česká televize 2016. Klikni na webovou stránku a vyzkoušej si nejnapínavější hry. Následuje dobrodružství kocoura v botách na programu Minimaxu. Vysíláme upoutávku. Když nastane večer, světla Monchido se rozzáří, ty nejsladší sny přichází a než se objeví všechny hvězdy na nebi, všechny děti světa potěší. Dobrodružství, kouzlo, zábava a smích s malou partičkou, co střeží tvé sny. Mončiči. Každý večer o 7:30 se dvěma díly na Minimaxu. Svět Minimaxu je zářivý a plný kouzel. A plný rozkošných věciček a zábavy. A taky dobrodružství filmových hrdinů. Přidej se k nám taky. Minimax, pohádková zábava. Vysílali jsme upoutávku. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu. Klikni na web a hraj s námi. Příští pořad na Minimaxu Zvědavý George. Vysíláme upoutávku. Naleznout ztracené trosky lodi, odhalit dávnou kulturu a objevit nové druhy. Rodinu Nektonů čekají každý den nové výzvy a dosud neodkrytá tajemství moří. Hloubka. Každý den na programu Minimaxu. V městečku San Lorenzo jeden odvážný kocour
s kordem ostrým jako břitva, v botách pěkně naleštěných a s pohledem. Wow. Dobrodružství kocoura v botách. Každý den na programu Minimaxu. Vysílali jsme upoutávku. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu. Sleduje sláva králi Jelimánovi na programu Minimaxu. Vysíláme upoutávku. Květnová nadílka filmů na Minimaxu. Požárník sám, pozor mimozemšťané. Cesta na měsíc 3D, Petson a Fiškus, My Little Pony Equestria Girls, Legenda o věčné svobodě. Filmy v květnu každé ráno v 8 a odpoledne ve 4, od pátku do neděle, pak i večer v 8 na programu Minimaxu. Svět Minimaxu je zářivý a plný kouzel. A plný rozkošných věciček a zábavy. Taky dobrodružství filmových hrdinů. Přidej se k nám taky. Minimax, pohádková zábava. Vysílali jsme upoutávku. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu. Klikni na web a hraj s námi. Následuje Dino Trax na programu Minimaxu. Bobby a Bill. Bobby je můj páníček. Bobby je můj nejlepší kamarád. Tada! Hodně si spolu hrajeme. Teď zas já. Mám tě! Někdy je nabručený, protože musí psát úkoly, ale já bych si hrál. Bile, nech mě být, mám tu práci. Dlouho mu to nevydrží. Chceš si zahrát? Jo! Jo! Jo, bezva! A vždycky pak pro mě má dárek. Jsi nejlepší! Svého páníčka mám moc rád. Hlavní je, že se spolu bavíme. No, to je příjemné, no. Díky, to je ale krásné překvapení. Je to nejlepší páníček na světě. Vysíláme upoutávku. Ať se vám zdá o světě, kde se fantazie stane skutečností, kde ožijí legendy a kde vás čekají neuvěřitelná dobrodružství. Ať se ten fantastický svět stane skutečným. Nová dobrodružství Petra Pana. Každý den na Minimaxu. Tehdy,
kdybychom na to nepomysleli. A tam, kde s tím nikdo nepočítá, mohou nastat potíže. Ale když se pustí do akce, neexistuje katastrofa, se kterou by si neporadili. Transformers, roboti záchranáři. Každý den na programu Minimaxu. Vysílali jsme upoutávku. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu. Klikni na web a hraj s námi. Příští pořad na Minimaxu, Požárník Sam, velký požár Pontypandy. Vysíláme upoutávku. Když George něco uvidí, chce to hned vyzkoušet. Někdy by řídil letadlo, jindy by upekl koláč. Nejdřív by se stal hudebníkem, potom slavnou filmovou hvězdou. Když chce George něco vyzkoušet, tak to zkusí. Zvědavý George, každý den na Minimaxu. Svět Minimaxu je zářivý a plný kouzel. A plný rozkošných věciček a zábavy. A taky dobrodružství filmových hrdinů. Přidej se k nám taky. Minimax, pohádková zábava. Vysílali jsme upoutávku. Šulce. Kdyby existovala odměna za nejméně hezký hrad z písku, tak ji s přehledem získáš, Charlie Browne. Chceš vidět něco pěkného? Pojď se podívat, co jsem já postavila. Pagoda? To je fantastické, Lucy. A z čeho je? Z hranolek. Aha. Úžasné, že? Vždyť je to směšné. Tak směšné? Není to přirozené. Opravdu? V podobném hradu se přece nedá bydlet. Přemýšlíš, že do mého hradu kopneš? No dobře. Tak chvilinku počkej, ano. Chci se postavit. Budu mít aspoň šanci... To udělá první! Uhni někam stranou, chci se opálit. Vždyť ti ničím nevadím. Zacláníš moje slunce. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu. Následuje H2O, podmořská dobrodružství na programu Minimaxu. Příští pořad na Minimaxu, Můj malý pony, přátelství je magické. Vysíláme upoutávku. Když nastane večer, světla Monchido se rozzáří, ty nejsladší sny přichází a než se objeví všechny hvězdy na nebi, všechny děti světa potěší. Dobrodružství, kouzlo, zábava a smích s malou partičkou, co střeží tvé sny. Mončiči, každý den na Minimaxu. Svět Minimaxu je zářivý a plný kouzel.
a plný rozkošných věciček a zábavy. A taky dobrodružství filmových hrdinů. Přidej se k nám taky. Minimax, pohádková zábava. Vysílali jsme upoutávku. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu. Klikněte na webovou stránku a hrajte s námi. Příští pořad na Minimaxu Friends. Vysíláme upoutávku. Filmy každý víkend ráno v 8 na programu Minimaxu. Voda, tajemný pramen života. A někdy taky ukrývá i jiná tajemství. H2O, podmořská dobrodružství. Každý den na Minimaxu. Vysílali jsme upoutávku. Snoopy! Se starým dobrým... Charlie Brownem. Snoopy! Od Šulce. Milý Ježíšku, vím, že máš hodně práce. Nemusíš zbytečně přemýšlet, jaké hračky bych chtěla. Usnadním ti to trochu. Letos mi přines jenom peníze, nejlépe desítky a dvacítky.
Charlie Browne, můžeš za mě napsat Ježíškovi? Asi nepřečte můj rukopis. Nikdy mi nepřinese to, co chci. Jasně. Nadiktuj mi ho. Milý Ježíšku, jak se máš? Nemysli si, že ti píšu, protože něco chci. Protože já nic nechci. To není legrace. Opravdu vůbec nic nechci. Nebudu se zlobit, jestli letos vynecháš náš dům. Klidně jeď někam jinam. Nedělej si se mnou starosti. Myslím to úplně vážně. Co to má být za hloupý dopis? Doufám, že je můj přístup podivně osvěžující. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu. Klikni na webovou stránku a vyzkoušej si nejnapínavější hry. Příští pořad na Minimaxu, nová dobrodružství Petra Pana. Vysíláme upoutávku. Spalouš je silný jako vík. Mazlík si chce jenom hrát. Mlsal je šťastný, když mlsá. Chytrolín rád rozumuje. Kouzelník všechno začarně. Šikulín celý den kutí. Frája je jednoduše krásný. Oni jsou senzační sedmička. Já a sedm trpaslíků. Každý den na programu Minimaxu. Vysílali jsme upoutávku. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu. Příští pořad na Minimaxu. Hloubka. Vysíláme upoutávku. Květnová nadílka filmů na Minimaxu. Požárník sám, pozor mimozemšťané. Cesta na měsíc 3D, Petson a Fiškus, My Little Pony Equestria Girls, Legenda o věčné svobodě. Filmy v květnu každé ráno v 8 a odpoledne ve 4, od pátku do neděle, pak i večer v 8 na programu Minimaxu. Pejsek Scarlett vám představí Oliviiny přítelkyně. To je Emma, která krásně kreslí. Stefanie chce od dětství být cukráskou. Andrea pracuje jako servírka, ale udělá vše proto, aby se jednou stala známou zpěvačkou. Mia prostě zbožňuje koně. Věřte tomu nebo ne, oni jsou nejlepší kamarádky na celém světě. Friends, každý den na Minimaxu. Vysílali jsme upoutávku. Vysíláme reklamu. Vysílali jsme reklamu.